komunistickými aparátčíky v komunistickém Polsku, kdy vlastně moc se udržovala skrze neformální vazby a mezi těmi, kdo o sobě věděli a navzájem si tedy vytvářeli sítě vzájemného zisku a první pomoci při nějaké nehodě. My vidíme dneska, že tato špinavá sounáležitost to není jenom otázka komunistického systému, ale zrovna tak demokratického systému. A že vlastně problémem je, že z této špinavé sounáležitosti vlastně politici dnes nejsou schopni definovat, co je veřejným zájmem. Příklad, nebudu mluvit jenom o pražské komunální politice, ale příkladem toho je třeba i penzijní reforma. To, co se provádí, nebo to, co se prosazuje jako penzijní reforma v České republice, je skutečně skandální, protože vy víte, že žádná penzijní reforma a žádný penzijní systém se neobejde bez intervence státu. To není socialismus, to je prostě pragmatismus politického rozhodování. Funguje to tak ve Spojených státech, funguje to tak ve Velké Británii, možná, že to tak nefunguje v Singapuru. Ale my bychom se neměli vydávat singapurskou cestou a to je něco, co se tady jaksi moc nezdůrazňuje. Abych to vedl k závěru, protože vím, že bych neměl mluvit příliš dlouho, ta špinavá sounáležitost má důležitý a velmi negativní účinek. Vyvolává totiž současně nedůvěru ve formální instituce. Ovšem tato nedůvěra je velmi výhodná právě pro ty, kdo pěstují vztahy špinavé sounáležitosti. Proč? Protože z této nedůvěry oni vlastně recyklují svou vlastní moc, svůj vlastní vliv. Nedůvěra ovšem ve střední Evropě neexistuje, je souhrou dvou prvků. Jednak dlouhodobých tradic, kdy tedy skutečně máte země, které se ustavily jako demokratické národy, demokratické společnosti, ať už se jedná o Francii nebo Spojené státy. A ať už je kvalita veřejné diskuze jakákoliv v těchto zemích, tak pořád vlastně se ti lidé neustále obrací na své soudce, na své poslance, na místní politiky a tak dále. Ve střední Evropě, nejenom v české společnosti, panuje hluboká nedůvěra, že vůči každé veřejné instituci, a to je určitá tradiční vzorec chování, který tady přetrvává už od samého počátku modernity. A ty laciné ideologie neoliberalismu v 90. letech, ekonomického liberalismu, zdůrazňuji, protože já se sám považuji za politického liberála, toho ekonomického liberalismu vlastně jenom prodloužili tím heslem, že vlastně cokoliv uděláte sami pro sebe, už z tohoto titulu je dobré, tak vlastně jenom prodloužili tu nedůvěru ve všechno veřejné a to, co je soukromé, to, co je doma, to se počítá. V tomu můžeme věřit. Je to trošku skutečně takhle, on se totiž ustavil český národ jako národ maloburžoazie a sedláků, kteří si spočítají hlavně to, co mají na svém gruntu a o to, co je za tím gruntem, už se zas tak nezajímají. Ale myslím si, že překonat tuto nedůvěru je stejně důležité, ba mnohem důležitější, nežli překonat ekonomickou krizi. Protože nakonec i každá ekonomická krize je současně politická krize. Závěr. Myslím si, že jestli je potřeba něco proti rozpadu veřejné sféry učinit, je to, že je třeba rozvíjet kritického ducha, co se samozřejmě může znít jako klišé, ale je potřeba důsledně kritizovat politiku, ať je jakákoliv, z jakékoliv strany přichází. Je třeba generovat skutečně kritického ducha, je třeba volat politiky k zodpovědnosti i protesty veřejnými vystoupeními a tady dokonce si myslím, že ta politická mobilizace, která se podařila třeba, že vlastně i v těch
posledních volbách parlamentních ta hrozba populismu jistě existuje i v České republice. Na druhou stranu ta mobilizace a ten nesouhlas s tím, jak funguje politika, to je třeba brát pozitivně. A namísto opozičních smluv je třeba od politiků vyžadovat, aby dodržovali společenskou smlouvu. Tedy ne opozičním smlouvám, ale ano, společenským smlouvám. Smlouvě, která se vede mezi občany a jejich vlastní mocí. Která vede politiky k odpovědnosti, na druhou stranu zavazuje občany k tomu, aby vystoupili z těch svých gruntů a skutečně se veřejně angažovali. Tedy jinými slovy, my nepotřebujeme ani tak pravidelné nedělní debaty a arény v televizi, protože to je konec konců virtuální realita, ale co my velmi akutně potřebujeme, my potřebujeme geograficky vytvořit ten prostor demokratické agory. Veřejnosti, prostoru, ve kterém kam kdokoliv vstoupí, může říct veřejný názor a to není jen taková nějaká soutěž názorů, volný trh názorů a ideí. Tak to nefunguje. Ono to funguje skrze nejenom média, tady bude zítra velká konference o médiích, o tom já bych nechtěl až tak moc mluvit, ale musí tady fungovat účinná komunikace právě mezi veřejností, politickými stranami a konec konců i státními orgány. Takže abychom mohli cirkulovat tu moc v demokracii, a my víme, že v demokracii se vždycky moc cirkuluje, strany vytvářejí nejdřív lid zvolí některou politickou stranu nebo koalici jako vládu. Tato vláda, potom takže lid, pak to jde k vládě, vláda se staví teda nějaký vládní program a úřednický aparát ji převádí do té každodenní správy, veřejné správy a veřejné politiky. A tady je důležitá potom ta čtvrtá složka, tedy veřejná média, která jsou schopná komunikovat a kritizovat jak vládu, tak úřednictvo, tak konec konců i ústavní instituce, aby lid v příštích volbách mohl případně změnit nebo potvrdit vládu u její moci. Tedy jinými slovy, co my potřebujeme, podle mého soudu, je skutečně stanovit si, co je nám vše společné a obnovit tedy politiku, ne důvěru v politiky, ale důvěru v politiku, v politický proces a to můžeme udělat jenom tehdy, když bude existovat kvalitní demokratická veřejná sféra. Děkuji. Tak a já se zeptám teda Jana Kellera, jestli souhlasí s takovým přístupem k tomu obnovení politiky. Já jsem to chápal tak, že je v něčem třeba najít způsob, jak politiku dělat nějakým transparentním způsobem. Odpovědně ta obnovení společenské smlouvy znamená i jakési dodržování slova zřejmě. Toho, co je řečeno, tak to se musí splnit. Takže jakýsi transparentní způsob komunikace a kontroly mezi veřejností a politikou. Snažit se vytvořit i politiku jako profesi, která je kontrolovatelná a kde existuje nějaká interakce mezi lidmi a politiky, která není, řekněme, nemělo by tím být žádné falešné ohánění se asi ideologiemi, anebo řekněme pseudodebaty, které vlastně nejsou skutečným skládáním účtů a podobně. Zhruba tak. A Honza Keller možná bude působit jako oponent, tuším. No já souhlasím s jednou věcí, ale nesouhlasím s jinou. Za prvé s tím souhlasím. A Jiřího Příbaně bych chtěl uklidnit. Neoliberalismus nemá prakticky nic společného s liberalismem. Důsledný radikální neoliberalismus je velice vzdálen liberalismu. Důsledný neoliberalismus má mnohem blíže k fašismu než k liberalismu. Pokusím se to dokumentovat na textu. Spoustu věcí jsem si musel vypsat, protože byste mi nevěřili, že to skutečně tak může být, že toto někdo může napsat. Takže neoliberalismus a liberalismus to je skutečně jenom náhodná shoda jmen do značné míry.
Ale nesouhlasím s tím, že neoliberalismus je v koncích. Já si myslím, že neoliberalismus chytá druhý dech. Mluvil jsem před 2 lety s profesorem ze Štrasburku, který zrovna tehdy napsal knižku Novořeč neoliberálů, velice tvrdou kritiku neoliberalismu, a on mi před 2 lety říkal, teď, když začala ekonomická krize, tak je jasné, že oni jsou tak odrovnaní, že tu knižku jsem už vůbec nemusel psát. Přímo říkal, já jsem myslel, že střílím na sanitku a střílel jsem už na pohřební vůz. Myslím si, že byl příliš optimistický. Neoliberalismus chytá druhý dech a pokusím se to tady dokumentovat. Jistě se shodneme na tom, že moderní společnost od samého začátku je postavena na rovnováze veřejného a soukromého. Pokud se veřejné a soukromé na jakoukoliv stranu začne převažovat, tak to hrozí problémy pro demokracii. Ještě v 80. letech Jürgen Habermas se nejvíce děsil toho, že veřejná moc by mohla převálcovat soukromý nějaký Lebenswelt. Že veřejná, ta makrosféra, veřejná moc v podstatě, on tam neměl jenom státní moc, on tam měl i velký soukromý kapitál, ale že tato sféra by mohla převálcovat ten mikrokosmos, ve kterém lidé žijí. Já si myslím, a mluvil o nebezpečí kolonizace soukromí veřejnou mocí. Já si myslím, že dneska mnohem více hrozí naopak kolonizace veřejné sféry soukromým zájmem. Drobný příklad, minulý týden jedno zastupitelstvo nedalekého města rozhodovalo o tom, že policisté, protože ve státní sféře už nejsou prostředky a dochází benzín, takže policisté budou moci zdarma používat ke své službě veřejné dopravy. Ve stejné době, 2 dny předtím, z Plzeňska, ze Severní Moravy a odinut přicházejí informace, že policisté mají například přikázáno odstranit květiny z kanceláří, protože když se zalívají květiny, tak policie by musela platit tu vodu a na to stát dneska nemá. Na Plzeňsku musí odstraňovat ledničky. Je to dost takové, nevím, proč by nemohli kaktusy třeba pěstovat, ale mají tam prostě příkaz všeckou zeleň z kanceláří dát pryč. To ve stejné době, kdy se chlubí šéf bývalé bezpečnostní soukromé agentury, která nekontrolovala více než 5% bezpečnostního trhu, že za 3 roky vydělal, já nevím, 32 nebo 36 milionů korun. To znamená, peníze na ochranu, na bezpečí jsou, ale nejsou pro každého. A vypadá to, že ministři se chtějí postarat, aby ty peníze za žádnou cenu nedostal stát. A jak to teď souvisí s neoliberalismem? Myslím si, že nejde o náhodné úlety, ale o systematické bourání státu. Ve Francii vyšla v loni knížka, která se přímo jmenuje Bourání státu a 15 politologů, sociologů a ekonomů napsalo, jak je stát postupně zbavován jedné své prerogativy za druhou a jak ztrácí kontrolu v dříve veřejném sektoru. U nás už je to 12 roku, co v Praze vyšla kniha, vyšlo to 1999, vydalo to nakladatelství Megaprint, autor Josef Šíma, člen Liberálního institutu, který by se spíš měl jmenovat Neoliberální institut, vydal knihu s názvem Právo a ochrana jako zboží na trhu. On tam v podstatě převyprávěl 2 americké ekonomy, jeden se jmenuje Rothbard a druhý Hans Hermann Hoppe. Tito 2 ekonomové napsali spoustu knih o tom, že stát, který je nejhorší hospodář, by měl být už konečně definitivně vytlačen z oblasti poskytování ochrany občanům a z oblasti výkonu práva. Obě 2